Tady s Milďou sedíme a pijeme klasicky zase ranní kavičku, nebo ranní, je po snídani. A musím natočit jenom, jak tady se o ten areál starají. My jsme říkali, že ten areál jenom je tady tak udržovaný, ale tak šíleně udržovaný. Oni tady každý den vlastně pouštějí jela tak jako ve více hotelech, zavlažování. Potom každý den chodí tady s foukarem, sbírají tady listy, otrhávají suché květiny od těch různých květin, které tady jsou, nemyslím tím oleandry, jako jo, ale o těch, které mají nasazené v kaslíku, jo. Teďka dneska tam sekají třeba trávu. To sekají teda poprvé tu trávu, tu tady ještě nesekali, mají na to asi určený den, jo. Ale já jsem říkal fakt, jako teda ty služby úplně... Každý den tady chodí pokojská, všechno uklízí, ještě nám postele normálně jako u stele. Úplně, jak jsem říkala, no, nadhera. No, to je prostě. No, já říkám, že vidí neschopnou babu, takže musím usklat postele. Tak zrovna se stelením postelí nemám teda problém, ale je to příjemné, když vám to udělá někdo druhý, no. Jako fakt, já jsem říkala skvěle. Teď tam paní vidím, že tam ještě i stříká, že tam kropí něco, pan seče, zaměstnanci chodí normálně, jako vás zdraví, jako, že? No, fakt jako perfektní. Fakt, co si týče tady všeho, areál čistý, strašně udržovaný. Opravdu, a tady zatím je moře, takže je pohádka. Kdyby tam nebyly ty lodi, kdyby tam nebyl přístav, ale bylo by tam plášť, tak to je dobré, no. Ta plášť je tam tím směrem asi 5 minut cesty, ale dá se to. A navíc ten areál, on je ještě tady vlastně uzamčený, že když jdete ze všech stran, tak musíte přicházet, musíte si to otevřít tou kartou vlastně, kterou máte, no. Tak, já jsem chtěla ještě jenom natočit. Tady můžete na parkoviště ještě mrknout, jak to tady vypadá s parkováním. My jsme teda původně parkovali jinde, ale přeparkovali jsme si to tady, protože to máme blíž, že? Takže jsem Olďa tady postavil jako fajné místo, protože tam jsme byli natlačení. Jako místa jsou, jako... To jo, ale tak tam je ještě druhé parkoviště, no. Když člověk chytne místo, tak to je dobré, no. Tak si tady Molďa pořídil domů tady tyhle ty pochutínky. Děcka chtěli, co já? Máme to pro děcka. Je tady 21 tady těch balání. To jsou takové jako kdyby hranolky kečupové a jsou strašně dobré. Pak mi ještě ten říkal, že pelínkovač je nějaký dobrý. To ti říkal Dalibor, že? A ještě tady tohle ještě si pořídil. Potom jsem si ještě koupila domů tady ty violety. Nebrala jsem toho více, protože včera vezla velké zásoby. A potom ještě Mlďov mlstný jazyček. My jsme byli v takové jedné... Aura se to jmenuje? Aura. To je soukromá, to aspoň Dalibor říkal, že to je soukromá... Destilárna nebo? Destiléry tady na ostrově. Takže nám poradil Dalibor, ať si koupíme tady toto. To je, myslím, že... Smokva. Svíku nebo něco z takového, Smokva, nebo... no, svíku nebo z datly, nebo z něčeho, že to je? Tak jsme si vzali, dala nám paní ochutnat, tady bylo to výborné, bylo to vynikající. A tady mlsná huba si vzala. A to jsem si vzala já, to mi strašně chutnala tady tohle z toho. Pomerančový líker a ten je výborný. Tady ten je osvěžující strašně a je strašně dobrý. No a dá se právě namíchat i do drinku, nám mi tam nějaké ty recepty mi ukázala, takže jsem si vzala, no. Takže jsme tak nakoupili něco, no. Ale nejlepší je tohle, jak jsem říkala, jak jsme ho viděli, jak on šel k té pokladně a nesl plnou krabici, tak jsme si ho fakt teda smali. Je? No. Takže... Evča chtěla market. No jasně. Tady dělat hovna. Tak říkal, nebudu tam vybírat, on říkal, vemu to celé a jdu. Vždycky, jak děcka přijdou, tak ať máme, tak že? To stejně budou u nás jíst, tak to podělím 7. No je to, no. Takže my teďka jdeme na oběd, dáme si obídek a potom se jdeme slunit na pláž. Molďovi odpoledne začíná Tour de France, takže já tam asi potom zůstanu sama a on se půjde dívat. Ale to má, dneska má být rovina ta etapa, tak uvidím. Jo? Tak ta tě tak nezajímá, tebe spíš takové ty terény, ty kopce a tak dále, že? No tak asi tam si něco děje, tam na no, takže to. Takže jdeme tady tohle z toho. No ještě dneska, zítra a v neděli vyražíme domů, že? Mi se nebude chtít, mi se tak nebude chtít. Ale bohužel, no. Taková rybička obalená, fish and chips. Tady další dobrutky. Něco. Aha, ne, tak to ne. Ne. Dinery, večeře, ne, nevím, tak velký. Molďurý minimálný, jo. Takže jsem šnicl dostala. To je ten karbonátek dobrý, že? Ale to je já na to sojový. Ne, tak to na to. Já si trošku tady to beru. Tady mrkvička, nějaká zelenina a takové ňamky, no. Takový odlehčený oběd dneska. Máme tady hlavně rybičku, které máme, Milďa nám na takové velké řízky naložil. Nám ji takový obrovský řízek dal. No. Nevím, jestli to s ním on si chtěl ještě proselat. Orlovačko.
Ještě jsem si vzala tady tu sladkostku. A mají to super v tom, že si to ukrojí, každý si ukrojí z plechu, kolik chce. S plným žaludkem, pěkně na sluníčko, že? Dal jsem si majonézu, ať se paní kakám. Tak to bude masakr, no. Musíme nikdy dostihnout lehnout, no. Ale když to jídlo je tak dobré, to je fakt jako tak strašně dobré a je takový velký výběr, tak jako člověk napnoutí, no. Dneska jdeme na takovou podvečerní procházku, no. Podvečerní, ale tak jako dá se říct, že nějakých 7 hodin, jdeme ještě před večeří právě. Ať potom nemusíme s plným žaludkem. Takhle krásně sluníčko ještě svítí. Restaurace zatím prázdné. Nikdy nikdo teda. Ale tak. Některé i tady jako prázdné úplně, no. Jako tady jsou lidi, co tady mají jako ubytování soukromé, ale je tady hotel a v hotelu většinou lidi buď mají plnou penzi, nebo all inclusive jak my, anebo mají polopenzi. Takže moc do těch restaurací nechodí. Tady ještě natočím nám ten autokemp. Tady někteří to mají tak fajné, oni jsou tak fajně za bydlení, tak to mají fakt udělané normálně. Karavan mají, jo, nebo obyťák, mají u toho ten stan jako přidělaný jako takovou kuchyň. Jakože je úplně perfektní teda. Fakt úplně bejvak. Tady třeba. A tady se chodíme koupat my. Tohle to taky patří k hotelu, ale samozřejmě tyhle už se platí. No, taky proto jsou pořád prázdné. Tady nikdo neleží, že v tom. Tady je to krásně otevřené. Tady je ten pohled úplně úžasný. Se jdem trošku dál projít, aby jsme zjistili, co tam je. Sice už jsme tam byli jsme tam večer a potom už jsme dál nešli. Tady takový přístup do vody. Takové jakoby radoby molo. Je taky takové dobré bydlení, že jenom jdou, otevřou si vrátka a jsou vlastně u moře, že? Že tady naproti je moře hned. Takže úplně super. Je olivový hájček. Takové dovolenkové už tady. Tohle z toho restauraci hodně. Au, vezmu kamen v botě doprčit. Restauraci hodně posazení celkově, no. Ale strašně hodně lidí u vody. A ty plaže úplně plné. Tady tohle je humbuk, tak tady už je lidí teda. Tady už je to taková restaurace, hodně lidí, no. Vím, že se to tady. No jako dlouhé to je teda, ale úplně neskutečně. Tady parkoviště pro auta, se dívám i tady z druhé strany. Teda to nás fakt teda překvapilo, že tady je to tak strašně dlouhé. Krásné to tady je, fakt jakože pěkné teda. Jako, ale těch lidí, jako to musí být davy lidí, jako teď už je to vylidněné. Teď už šlo vidět, že to parkoviště bylo prázdné, že hodně lidí odjelo, ale i teda tak jako přeplněno hodně, no. Ale krásné to je, jako hezčí než tam u nás. Jo, je tady to takové fakt jako dovolenkové, ne jak u nás, že tam ležíme na betonu. Na betoně, pasla koně na betoně. No, ale zase jako je tam klid, jako já nemám ráda třeba takový blázenec, takový humbuk, No, tak jako. protože na mě už tady tohle je strašně hodně lidí, jako jo. Hlava na hlavě, jak si říká, no. Ale akorát teda Mildě říká, že mu tady chybí takové ty blbíny různé. Jako předtím, jak jsme jezdili tam dolů, za Darpaška, No. tak tam samé banány jezdili. A takové ty na moři. Jak na tom padaku. Na padáku, anebo sonary různé a ty čluny, ne čluny, ale jak se tomu říká, skutry na vodu, jako to tady vůbec nevidím. Jako nevím, vůbec to tady bylo. nikde není vidět, jako jo, že by to tady někde bylo. Ale jinak jako fakt pěkné teda, takové dovolenkové, no. Akorát Ale jo. o kousek vedle, no. O kousek vedle, je to tady asi 15 minut pěšky, ale jsem říkala, mi vůbec nevadí, kde jsme se koupali, moře je tady stejné, úplně ta voda je úplně stejná, že a jsme si aspoň odpočali, protože u nás zase byl jako fakt větší klid, tím, že tam bylo těch lidí hodně méně, no. No ale fakt moc pěkné, no. Tak,
Možná, že tu ty blbosti nejsou, že tu je vjezd do toho přístavu nebo do té mariny, jo? Že Možná, že jo, no, to nevím, jako zase to netuším, No to jo. jestli to není z toho Tak, důvodu. a teďka ještě Maldě někde, jak jsme šli, tak říkal, že někde viděl Ožujsko. Jestli je čipované, jdu tam. Tak jdeme. Tak jestli bude čepované, tak Je jdeme. všude to Karlovačko, rychlo, sračko, nechci. No, ne, Karlovačka nám nechutná, no, ale Ožujsko čepované jsme ještě fakt jako neměli. Jo? Já se ve skle, Plechovky jsem si musel no. koupit. No, Mildě plechovky, já jsem se dávala ve skle v restauraci. Pocítil chuť Chorvatska, ale počkej, Takže jdeme hledat. z těch restaurací, on to tam měl Jo. plagát. Tak mrkneme na to, mrkneme. Tak my máme Ožujsko, ale máme ho teda v plastu, protože jsme si neuvědomili, my jsme neřekli, že si ho nebereme. Sejdem tu, že on si No. myslel, že to bereme na pláž. že? No, Na že on pláž, do toho, na pláž do plastu a když si jinak- sednete, tak jinak tak do tady skla, ve skle, no. No, takže my jsme se nějak na to neupozornili, neřekli jsme, ale nevadí, no. Tak když nedopijem, tak si to vezmeme a prostě půjdeme, na že? festiáku. Takže jak na fešťáku, no. Takže Ožujsko. No. Takže Maldě rád první čepované Ožujsko, že? Na konci dovolené. A jaké no. Tak ještě zítra máme, ještě zítřejší den ještě máme, Maldě. Světlo slunko svítí, jaké je, dobré? Dobré, že? Ožujsko je skvělé, no. Takže Maldě nenavidí Karlovačko, že? Ani takové ty jiné, já nevím, co to plánu, nebo co to jsou také různé, Takže nevím, to- ani to neskoušám. Takže to Ožujsko mu chutná, no. A já si dám taky z chutí a osobně ho mám tady a taky raději. Ale jako vypiju i to Karlovačko, no. Jako. Mě je to tak relativně jedno, v tom žádný velký rozdíl Ty nevidím. nemáš vytříbený des. Nemám, na pivo nemám, to je pravda, no. Mají to tady strašně pěkné v té restauraci. Tady takový bazének. Tady mají ještě bazén pro děcka, no úplně, jsme říkali úplně perfektní teda. A ještě takový krásný západ slunce tady je. Počkej, chvilku. No nádhera, to je krásný pohled. Tady je zase pohled z druhé strany a tam na té druhé straně je marina. No a tam někde poblíž si zítra půjdeme koupat a tady ten ostrovek, který tady je, ten uvidíme zase z opačné strany. Teď si Maldě tak všimnul, že tady asi olivy v tom drtili, že? Tady na tom kole, podle mě. A pak to je asi modernější, nebo co? Tady tenhle ten přístroj, že Ten modernější. A že by to teklo jako tam dolů a pak to ten kýble vytahovali, nebo to bylo na vodu. Ale opravdu pěkná procházka. Pívečko jsme si dali, Konečně jsem to si bylo dal dobré Ožujsko. Ožujsko, to bylo dobré, fakt bylo dobré teda. Kdyby Tak jsme nezabírali, rádi. bych hlupnul ještě 3. No je to krásný den západ toho slunce. Nádhera. Zapadá slunečko za tu našu horu, další den v prdeli, chvala Panu Bohu. Aspoň pro děcka, ten animační program, no to je dobré. Evi, Market, co vám to připomíná, tady ta hudba? Zaton 2002. Úplně. Tohle to je lodiště i mimo, mimo vodu. Je. Všude samé lodě. Jako tady to je velký přístav. Kurva, jak to tam dostanou na tu vodu? Oni mají, Taky vozítka na to. To je také, Je krásné, taky některé ty lodě jsou speciální fakt jako tak program. nádherné. Ona zvedne, To je myslím, překrásné. 15 nebo 20 tun. pak tam máš takové ty kolejiště na to, že tam dají a to si jedeš. Takže jdeme vybírat. Dneska jsme opět s našimi známými. Ti nás zavezli tady k těm laskominám, dobrotům, různým syrům. A my jdeme něco teda vybrat, ale vůbec nevíme, co teda. Můžeme se tady podívat? Je to? Jo? Že tady mají takové různé dobrutky. Ani nevím, co všechno to je. Tady vidím, že tady mají olivy, že tady mají různé asi marmelády. Žem z toho z fíku, nebo co to je? Nebo datle fíky, ne? No. Smokva, to je tu máme Aha. tu buřalku. Pomeranč. A ty olivové oleje. A takové památkové věci různé, no. Je taková pěkná restaurace. A prý jsou výborní ve výrobě syru. Je taková zajímavá restaurace. Tady takový kredenc ještě starý, že? Co byl kdysi. Že? To je pravda, že? Takový finský kredenc. Mám z okna, co tady je tady. Knihovna, kdyby chtěl někdo číst. Jo, a tady parkoviště. Říká, co to je? Parkoviště. To je mladý Mladý? i Polotvrdý? polotvrdý, da. I to je z
Orech, to je z maslinu. Ne, orechový list. Jo, list, z ořechového listu. Aha, z ořechového I listu. to je žumarin, Takový, pozdě. i to je dimleny, Takový. Ty jo, to jsi dobrý. i levanda. Ne, Kadula. kadula. Ano, tak to jsi dobrý. A to je... Tartuf. Dobrý teď. A tady to je co? Málo. Verčo, a tohle je co tohle? To Ale to je je... namaz z kuce. Aha, pomazanka. Jako pomazánka, aha. jako- Ty voga, jež. Je to, vypadá to jako pomazankové maslo, je to tak podobné chuťově, ale je to lepší. Je to lepší, jo? To pěkně nachystané. Našlahaná nějaká... Něco takového. No, Tvarová- tak zlučina. No, To tak je- je z těch nejlepší. Všechny. Myslím, že na všechny. Každý má jinou chuť, jakože. To je strašná vůně tady těch syrů. Úplně šíleně to. Tak jsou nádherně nejlepší voní. syry a olej na celém ostrově. Takže tady odsud se nakoupíme. Odsud si dovezeme nějaké ty dobroty. I z Lanyžem, no. Jsme dostali ještě takové dobré likérky, jsme dostali. A tady ten je jahodový, jo. Strašně dobrý. malé, Marko? Fakt strašně dobrý, no. Ale to je Takže ještě likérkem zapijem. A je super. A zkus tady to. Znači 9 godina. 9 hodin. Za 15 dana. Co na to říkáš? frajer. Ty vole, kolik to má voltů? Bude rádi. 50. To umřeš volně potom. Bo to je taky likérek, ale to A tady to je dobré, tady to je fakt strašně dobré teda. je dobré, Je. ale Ty umřeš potom, prosím tě. dělej, kurva. Živili. Tak na zdravíčko, na zdravíčko. Na zdraví. No a co vy? Zdravíčko. My to máme lepší. Jo. Na zdraví. Tak honem, to ještě. Jo, to je. Na zdraví. Na Zdraví. To jo. Takže už jdeme. Srdcadlo je dobré. Bože. Jo, Teďka pomalu jeď, ať vidím toho fíka. Nebo gadli, nebo co to je. no, už jsou, ale jako ještě jsou malé. Ještě ne. Nejsou Tu máš, dobrá, to je tu. 2 měsíce. Tady jde zastavit. To je ono? Zastavit toho. To je fíka, vidíš ty zelené? To jsou fíky tady tohle. Jo. To bylo v Gradači, jak jsme to viděli taky. A Budu robit. Ale to bych dal Kurám, co je te kaštan, ty vole. to, že? Koncept Tu máš další. Aha. Máš další. A tak, ale jim to pěkně, ale tady vyrostlo. Ukážu pár věcí, které jsme si dneska koupili, když jsme byli s našimi novými dobrými přáteli na výletě, na který nás zase vzali. Takže Moljo, můžeš mluvit. Na soukromou ovčí farmu. Ano, přesně tak. Takže tady tohle to by měl být parmazán, myslím, nebo něco na Ovčí způsob. tvrdý sír. No, to Něco ochutnalo, jak parmazán. dali nám na ochutnání jako velice dobré. Tak tady je s ořechem a nevím s čím. Myslím, že to je z šalvějí, nebo buď šalvějí, anebo rozmarin. Myslím, že No, z teď nevím. šalvějí. a jeden je takový Ten čistý, myslím, Čistý? že? Tak. pak tady jsou ty vole datle, fíky, a nevím, no to, co tu prostě roste. Fíky, myslím, že fíky. Já že nevím, to jsou je jedno, fíky prostě asi. každý ví. Marmelády. Potom jsme si vzali jeden tady ten olivový A olej. oni mají právě ovce a olivové A je háje. on prý vynikající, že oni fakt jako jsou vyhlašení, mají tam hodně těch soutěží vyhráli, nebo že jsou nejlepší v tom. Mají tam plno diplomů. A pak jsme si ještě vzali tady ten naložený chili syr. Ten prý je výborný, no. Ale musel si člověk samozřejmě zaplatit, no. 65 nebo no skoro 70 euro, no, jsme za tady tohle dávali, no. Jako je to v celku dost peněz, ale jako je to kvalita. Měli jsme talíř teda na ochutnání tady, tam těch syrů tam bylo asi 7 druhů, tak jsme si vybrali ty, které nám nejvíce teda chutnaly. Ale jako je to výborné, no, ale tak Tak takový... jako člověk ví, že to není žádná průmyslová výroba, nebo že by to tady Právě. Chorvati, jak to tady dělají, jako jestli si člověk myslí, že zajde do restaurace a má tady českou rybu, To jak ne. v Polsku. To ne, jako vůbec Tak ne, no, to ne. Rychle zapomeňte. Jo? Všechno mražené, Všecko tady mražené, polotovary, takže všechno jako- polotovary. A když si člověk chce dát rybu, jak nám právě Tak, říkali do naši Polska. známí, tak nezaplatí za to tady balík v Chorvatsku, ale úplně 50 eček minimálně za jednu rybu. je to šílené, Na no. ryby, Tak, na ryby zlaté Polsku. no to jo. No, ještě jsem chtěla ukázat, ještě když jsme byli nakupovat v Lidlu, tak jsem si tam na doporučení našich přátel ještě koupila tady ty kajmaky. Vyrábí to firma Prezident, která jako prodává samozřejmě i u nás, ale tady tohle to u nás není. To prý u nás teda neseženem, protože už se potom dívali hodněkrát, neviděli to. Je to něco jako kdyby mezi maslem, sýrem, no prostě chutná to teda úplně božské, je to výborné prostě. Takže jsem si jich hned vzala teda 5. A potom ještě na té farmě, jak jsme byli, jak jsem tam ukazovala, jak jsme byli, jak jsme ochutnávali ty pršuty, tak jsem si tam koupila ještě 3 tady tyhle balení.
To jsme si vzali domů teda jako pro zeťáky, teda každému jeden a jedno pro nás, ať máme. Pokoupili, co jsme chtěli, no zase.